způsob vaší jízdy vypadal poněkud prazvláště. Jak to myslíte? Když jste vyjížděl proti nám v té křižovatce, tak jste jel částečně v našem pruhu. Takže vedle mě vyjel kamion a tak si se musel trošku vyjít. Tam žádný kamion nejel. Kamion nebyl. A když jsme na vás zatroubili, tak jste ještě máchal rukama. Před jízdou jste požil nějaký alkoholický... Nebo nějaké omamné látky na lesu. Ještě. Dobrý. 2,98, jo? Tak jste asi nějaký alkohol požil.